Tenhle kód mě hodně potěšil, protože vypadá, jakoby si jel z kreslícího prkna pana Lou v lese. A je to i možný, že to navrhoval pan Lou v les. Po případě se tím inspirovali, protože berety v tomhle tvaru téměř identickým se ještě pořád prodávají. Velice povedený outdoorový nůž. Za směšný peníze. Takže dá se. Ani kvalita oceli by neměla být špatná. Pouzdro je zdařilý. Když tak už je trošku měkčí.